Vyrážíme jako každý rok, akorát tady chybí Zdenál. Tentokrát strašně daleko. Nějaký zdravotní potíže nebo co. Auto je taky stejný. Jedině zbabělec Svoboda normálně prostě se to odpíská. To si to odpískal on nebo ova. Když si představit ty řebříky před 5 letama, se tam vyštrachal. No, tak jako... Tak to toho odradilo. Dostal horečku hned. On tam nebyl. On tam nebyl. Ale zná video. Ale já jsem mu to tak barvitě líčil normálně, že... No, nevím, jestli tam budu. Budeš tam podívat do té čučky. Tak. Jedem. Prejedem, no. Tak Nástup. Je dobrý. Okým to neodbírá. tak to rozlepíme, ne? Já bych to chtěl přežít ještě relativně. Takže vypadá to, že už se rozjíždíme. To, no tak když tak pustíme topení, je horší. Že tam je tady nějaký větrák furt, takže to furt valí ledově. To je dost prdevý teda. Máš teplou bundu? Čepice? Mám. Ne, tam nestačí, ne, tak máme vlaječku. To fakt nejde vypnout? Ne. Když nám improvizátor nevíš, kam máš to přišroubovat. Na které je to pozice. Něco už tady padá. Jo. Pěkný režim. 100 kilometrů, kolik máme na je to? 0. Chluzské serpentinky. Tak to tady motorkářů spravili, zatáčka. Nepřežít. Člověče, to si pamatuju ještě na motorce. Bude nám svítit sluníčkový, ne? Trochu jo. V autě, no to bude pršet, jak vyleze. Za náma je, jak se posuneme na východ, tak tam ještě bude pěkně, tam začne stát odpoledne. Říkám, jak vylezem z auta. Co hledáš? Peníze. Já mám, jsem na to. Bych to nemusel. A jdem teda na oběd? Tak ten bude pádlovat. Tady ne, jasný, to je brzo. Jdem teda na oběd, nebo co? No jasně. Na Růbek. Poslední zastávka to bylo. Jo, to byl ta první výjezd, že? Máme zavřít. Už dom. Tady pivo 3 Tak začíná to guláškem snídaňovým. No. A pan řidič. A jdem. Mají to dobrý. A guláš dobré? Na malý pivo je udělal, jo? Peský daně výborné. Asi to bude dobrý. Laďa neprotestuje. Tady nic. Tady dole je něco doličko. Otci, kam jdete? Dobrý je. Počkej, já si musím říct, tady lampu. Jestli nemáš lampu? Ne, Pavko? Budeš bloudit.
Netřep s tím. Zase má ženský štítek na závěr. Láďo, co se stalo? Jsi celé narubí? Jak to vyslíkají, vytáhli to, víš? Vytáhlama. V životě jsem to nebyl. Můj krát, to máš takový družka krásný, jo. No, Hned tě z něho fešák. teď ti to sluší víc. Hned tě z něho fešák. Nevím, jestli vylezu nahoru. To bude zase den. Horníci se stupují do dolů. Ach jo. Ach jo. Ještě jeden tady je. Ještě jeden. Ty jo, vás je. To toho narubem. Tam je nějaká díra. Že to popoháněli, elektriko, ty krámy. Asi jo. Hele. Důl Bartonový. Banského diela. Ako som už teda spomínala, predtým je to banské dielo šachty Ondrej. V Banskej Štiavnici sa teda ťažilo hlavne zlato a striebro, neskôršie sa prešlo na olovo, zinok a meď, a my teda konkrétne stojíme pred striebornou baňou. Je hlboká 432 metrov a má 14 obzorov. Obzor to je ako keby jedno také poschodie v bani, takže toto si môžete predstaviť ako veľký 14-poschodový panelák, ale otočený smerom naopak. My navštívime najvrchnejšie dva obzory, a to Štôlňu Bartolomej a potom obzor Jan, pretože ostatných 12 obzorov je zaplavených a predpokladá sa, že aj zavalených. V bani budeme mať také 3 hlavné zastávky. Ja vám teraz poviem, že budete môcť vidieť po ceste na tom. To budete říkat, kurva, to teď bylo dobrý. Kde je fotol? Jak to ti neinženýři normálně udělali, že všude se trefili a potřebovali. To se domnívají možná. Tady to roste. Zorian, takže 50 metrov pod povrchom. Vie si niekto z vás typnúť, že pod akou budovou, ktorú ste mali možnosť vidieť, sa nachádzame? Kostol. Nie je to kostol? Lampáreň? Áno, presne tak, pod lampárňou. Aj tá šachta, ktorú môžete za sebou vidieť, je stále tá istá šachta Ondrej, ktorú ste mali možnosť vidieť teda v tej lampárni. To je z toho Mariánku tady. Takhle se to tady podpálilo a pak to popraskalo. Tak sme na našej druhej teda zastávke, kde môžete vidieť ťažný gábel na konský pohon, alebo aj ľudovo povedané konský gábel. Takže naozaj v baňach nepracovali len ľudia, ale veľkými pomocníkmi boli aj konia. No. Dovnitř to šlo, ale ven to už je horší, že? To je potřeba ten motor.
motor vidět? No, to vypadá jak nějaké dýzlák asi. No, co si vykládá od dýzlu? Tady to díro. Si z toho vylezu teda. No, písťák. Dvouhmota je tady. No, ty seděl z první té v jedničce. Jsem byl ve dvojce. Mě přijímali ty malí děcka. Když měl 15 let, tak vyhodnotili, že má 160 cm, to stačí. Nesmí růst. To byly ideální pracovníci. Hotovo. No, oni tehdy byli maličí. Já mám nabíjet. Dali jsme si kvalitní večeři. Kde jsem dneska levý byl, víš? Jestli to máte značku, tak někdy jsem to bylo... Haluškáři. Některý neděli. Tam ty čudlíky vědí, co značky. Já jsem skončil na Karafiolu. Sláva, nazdar výletu. A už jsme tu. Ale co to vidím? Hoši, to nevydržíte. Karle, tak ti děkujem, že jsi nás sem dovedl. Ještě neděkuji, že já musím dovést dom. No poděkujem mu znova. Děkování není nikdy dost. Dokupy to vychádza 95 eur a 90 centov spolu aj s týmto, hej. A ešte auto, čo budou, čiže bude viac. Auto 93, to vychádza 98 eur a 60 centov. 50, 70, 90, kolik 90? 98. A to je balík. Tam byly takové kauzy, že obtěžoval mladý děvčata. V 80 letech to dělal. To nevím, to by se musel zeptat. Co? To já nevím, to by se musel zeptat. No, teďka už to nestihne. Víš, tam jako jedna dokonce... Otěhotněla. Slešňová, neotěhotněla. Zase se hoduje. Asi takhle slešnou dělte spojku. Škvarečky, vínečko, pivečko. Merloti. To nepiješ víno vůbec? No, výjimečně. Dneska není výjimečné večer. Že jsme vůbec sem dojeli. No, Jednej, provokace. ještě skrinky. Provokace. Jaký možný. Nevím, co dřív. To samé Hlavně nabídky. seš Moc proti světlu, takže A teďka... To je tvrdý prkno. nic není To je tvrdý nakrájeno, prkno. akorát chlebíček se nakrájí. Tak je tam, já tam mám nakrájení, jestli chce to někdo nakrájet. Nebo jestli legají ochotné kráje. Dá ti koláčky. To jenom s chlastem, nic jiného. Zase. A Se zeleninou je to. zkusíme, Zkusíme. jestli bude něco vidět. Plechový cink. Plechový cink. Plechový cink. Tak nevím, jestli tam... Tam už je to daleko. Tam už je to Měřit daleko. z kuchyni skleněný. Z očí do očí. Tam je jedna. Oči do očí. Já to mám proti světlu. Není plná skřínka. No ale každá jiná. No, tak Panák malý, co já mám vím, já, je že tam jeden. každý jiný. Hrk to tam.
nesmím moc zaklánět. Je nějaký dobrý člověče. No tak to je ta 48, co oni dělají pro bagu. Je to slabý a Že sladký. bych ženu chtěl, Samá zdravá výživa. Já voňavku. Ale o můj chleba zájem není, to je zajímavý. No. čím to asi Že to bude? má, že Myslíš, že přepálí něčem. v Moskvě něco společného, ne? No. Krásný Čím to ovoce. asi bude? Jak jsou Tady je to tady? Urpino, ten byl taky Urpino. dobrý. No. To je tam? Za 2,30 Urpino. No jenom, že to tam nemáš, to je jenom flaška. No. Já teda to. Nereklamovat. Všechno je potřeba dělat v klidu, jak se říká. Tak. Snídaně opravdu vydatná. Čeká nás dlouhý vodní den. Tady máme kuchyňku plně vybavenou. Krásnou, červenou. No. A tady na nás čekají lodičky už. Tak nám popršilo. No, třeba přibylo trochu vody aj. Bouřkou. No, tak my půjdeme do sladkýho. No, máme tady ráno raničko. Kemp ještě spí. A to je dnešní snídaně. Tady pozor, nejlepší. Nejlepší děda. Takové tady máme výhled, no. Pěkný. Dobré ráno. Dobré ráno. To tam všecko zbuď. Sakra. Hodin jak na kostele a nikde nikdo. Na tom pracoval. To však teplý fleky vulkanizace. Máme tady opravdu různorodé snídaní. Ty vidíš. Rozdíl v různých třídách. Střední třída, vyšší třída. Já jsou ta nižší třída, tady jim zbytky. Ukáž, co tady inženýři. Nějakého sejra. Nebo co to má? Peťo, teď už tady zůstane v té ledničce, ten melon. Ty jsi to sledoval? Nesledoval. Ne, asi ne. Zbudil. Moči to tam do té ledničky. Opravdu teda čárný rajčata, jsou nějaký přezrálí, co? Vláďa už tam má kulturní vložku. Vyluštěných 10 křížovek. No jo. Už to začíná. Nastala hodina H. Teď se Šimovi bychom udělat nějakou tu módní přehlídku.
Máš až na špicu? Co? No, co ty až po špicu? No. Hoši, chtělo by to trošku urychlit. Já mám málo filmu. No. Dobrý, jak to odrása. No, tak nějak vyrážíme. A motáme se, abyste měli nějaké vzpomínky. Nazdar. Jako do nás, jo? Do vás. Víte hotový? No, jak nevím, tady bylo už 10. Jedna hospoda tam byla, Německu na začátku. Tady je, že je tady 10 poutačů. No tak je roztrhaných na... A to je nějak brzo, ne? Jedeme chvíli. Tak, odraz se, tancovat. Kapitán všech moří. Jsi spokojené, co? Nemusíš se s nikým hádat. Jo. Přehoď si to nalevo. Nalevo si to přehoď. Láďo, nalevo si to přehoď. Tak přitahuj. Já točím. Neboj.
Co je, padají ti gatě už? Už máš hlad? Dívám se, že mi teče pod pozádek, jestli nemám okolo prdel. Vidět, cítí, jak je začít čůry. No, to jsou služby, člověče. No, stačí. Děkuji. No, blbý, dívej, namočíš si ty No, to nevadí. háčeky, tak tahá taky, ne? Zase umývají jabka, to je dobrý člověk. Natáčej. Co jsi našel? Co jsi našel? Tak je dlouhý, 4 Tak jak vidíš. To nie vytahovací víc. Je maslo 4-5 metrů, bys to dal. Sakra, dej, jak si to podarí si to šťůru. Já dneska normálně nehodím. Loket bolí, rameno bolí, to je někam. To je těžký. Ruka, vole. Velký bajda. Co je tady máme? Přemáchnete někam do čistší vody. A nebo vezměte za krájení. Včera jsme nekrájeli. Včera se krájelo, ale tak nevím. No tak nic. Já bych řekl, že jako je na večer bude zbytečný. Maximálně polívka a hotovo. Cože to chceš? Co ti tady máme sloužit? Ty to máš urvaný. Ty krása. Potřebuješ něco rozvázat? Tak co, ťuknem si na tu vodu.
Vy máte ještě Ty ale furt opravuješ to. se neutopíme. V životě nikdo nic neuvidí a když se na to má dívat 4 hodiny potom, když to stříhat. Ty máš vzdornýho Ačka, u toho normálně, neposlouchá. No, tak jako režisér Jseš bez záznamu. Stojíme na nástupu tam, jo, a naraz jedeme a křičí na mě, co děláš, kam jedeš, oni vyjíždějí, no, říkám, ježišmarja. Tak jsme si měli udělat poradu, co budeme natáčet. Co to vpravo a vlevo? To přitání a Přitání a potom řekne vlevo. Já jsme se dohodli na vodě, když to bude vlevo, tak přitahu vlevo. Nemusíš říkat přitání. Vlevo, pravo, jedem. Žádný přitání. Dobře, že Sojka řekl, já ti pak. Já to mám natočený, já ti to pak pustím, jak ty reaguješ. Se konfrontovat. Jo. Teď jsem rád, Už se těším, že se vymáčkl. na té televizi, kterou tam nemají naštěstí, jo. Přehoď si to nalevo. Nalevo si to přehoď. Láďo, nalevo si to přehoď. Tak přitahuj. Bacha auto. No ano. Tak tady už asi. Vytáhuj. Na pravé straně. To bude vypadat jak na lůžníku za chvíli. Počkej, nech to. Nech to jet. A to otočíme o 180 proti proudu. No. A necháme je projet kolem sebe. No, zaber. Zaber! No. Vy tady nacvičujete nebo co? Počkej. Neplaj se. Jo, tam je Glacek. $180. No, to jste mě zklamali. To bylo nachystaný a oni nic.
Nás nebo tam je roha hlavně. To je víc zničení jak včera z těch dolů. Jdete do hospody narovnat se, jo? No, Já něco nelí, jo? Bajerův zákon. Nikdo jen dřeva, 18 tak 20. Jo, tady si to vzpomínám. Jeruzalém, Ulaanbaatar, Dili a Mukačevo. WC. A informační dvůr. Piccolo Roma. Nějaké Piccolo Roma. Plánuješ pěši mezi hru? Helsinki. Huru. To je pěšky nebo jak? Co? Ty huru. Mohli dát lodi. Řekne, s čím bolí ono, když nasedíme. Tak to je nepřirozený takový, že furt to máš pokrčený a furt takhle těma hanátama to děláš, že to děláš ve skoku. Ale nebo je to stáří potom. To by vylepšil. Tady to už lepší voní. Mokrého lakťa. To je music. Utopenec Hermelín. To tam mají. To je pitej režim. Ale jídlo máte nějaké? Tady je utopenec. Utopence nebrat. Dáme tady pivo, ne? Jak vypadá utopenec? Je utopené nebo žije? Jak to vypadá? Asi dám jedno. Už tam bude dost zeleninky. Mají utopence anebo hermely. Kde to čteš? Jo, tam. No veš, tam vedle je něco lepšího. Co? Tam je jídlo. Tam je něco lepšího. Takže vím jedno pivo, jo? Dobře. Jedno pivo, jo? Dvě piva. Dvě piva a utopenec. Platím. Je to baba na svým místě, ne? No kdyby nevylezla, tak si nikdo nic nekop, jo? Všichni byli na odchodu. Jak jim chutná chlapcům po té štréce. To je podle zásluh. Ty. Robili. Tak už stačí? Dálče to nepůjde. Říkáš, posuň to dál. Stačilo. Stačilo? Stačilo. Nebuď smutné. Ještě nás čeká krásná cesta. Ale neví, co si má rozvědět, že? Nemám. Nemáš chuť.
to tam? No. Jak tam Mary, to tam nemám asi. Ale ne, my, jestli jsme tam. Počkej, já teďka točím je, ale už je. A oni se tam udělali, tam ti. Tam se někdo udělal. No. On vypadl z toho raftu, ne? Bo z raftu vypadl, aha. Tak je dojem. To je rafta. To leze na špatnou stranu teda. Ty od něho, uznáš, lepší úhel tam tak. Pádlu jak stekle, já jenom kormidluju. Pár vlnek. Skvěle. No a je, zaber. Zaber. Dopředu. To je, oni se tam napíchli. To je složitý manévr. Ach jo. To bude filmu v prdeli. Ty vole, hotovo.
Vylívají vodu dokonce, jo? Nebo jak? Tyhle, to jsou šílenci. Ty vole. Ježišmarja. Zachraň se, kdo můžeš. Teď ho to přerazilo. Jeď na... Zaber k němu. Zaber k němu. Počkej, Karle. Když se pustit proč samotnou, jo? Protože někde jsem co, tak jsem na ní vlezli, když tam vyjela vozu. Tam to bylo tak prudký, že to asi nemělo šanci se odsud dostat. Vaďona, drž to. Je to puštěný? Co? Drž to. Jo? Je to puštěný? Jo, je to puštěný. Dobře, já tam hovno vidím. Počkej. Jo, už to vidím. Převrátit na Petra. Na Petra. Tady to píknu sem, no? Jo, počkej, já si musím přešlápnout, víš? Kameru s nebou, ale musím... Ne, to nebude kava. Musím to předat. No já vím, ale... Když to nebráš. Špica by na to zůstala. Počkej, těch tady 20 let na to dostane. Počkej, to tam to budem převrátit. Tam. Pěkně? No, nemáš to za co chytit. Tady je super. Noši, běžte prosím vás tady na druhou stranu a táhněte oba dva k sobě pomalu. Šíma, ten se má nejlíp. Tento zpovzdálí sleduje. Hledá revesa, který zmizel. A k sobě, hoši, k sobě to natahujte. Nemůžete ven, to neuděláte, k sobě. Petře, na sebe to. Petře, můžeš mě? K sobě to natahujte. To nejde pomalučku natáhnout oba dva za tu větší hranu a k sobě to natáhnout. No, to akorát... Ne, nejde to.
jemu! Kde je? Ty vole! Já to vypnu, já vám pomůžu, já to vypnu, jo? K sobě to. Petře, Petře. Petře, já to vypnu a půjdu pak. Ježíši Kriste, on neposlouchá vůbec. Ale to neotočíš, tam je strašně moc té vody. Ne, jasně, že ne. Tam je moc té vody. Ale tam zaberete možná na tom suchu víc. No, Ježíši Kriste. Se tady bude tahat s tou vodou, to je na hovno. Tak čerpej. Do vody. Do vody. Do vody, kde je šutr. No, tak co? A teďka, dívej se, teďka už můžeme nahýbat, jo? No, teď. Jo, padlo. Počkej, pomalu, Jo, výborně, já se zachránil padlo. Otočili. no, až tam nebude voda. Tam není. Tak, pokož. Teď to zkus tam popřít tu špicu. Dobrý? Stačí Radec. Stačí, tak to drž jenom. Otočí. Petr to zvedne, jo? Pokud Ty to může. polož, Radec. Zkus to. No, to ten si. Prava, zadní, přední, jo? Jo, já to dobré, tady někde jsem. Ty vole. Hotovo. Hotovo? Říkám hotovo. No. Tady jsou schody. Tady jsou schody. A tady je potok. Je lepší to tady v oběd. Tady, semka jenom. Za tu vrbu. Oni jsou hluší šesy. Já nevím. Nekapali čiči. No, zvládli jste to v pohodě? Nezajeďte kačenku. Pomohli mi ho navozit na auto. To už se zakopit, co? Laďova prdel se tam zablíštila. Ten měsíc, víš?
Jo. To až napadla. To až napadla bude pádla. Teď můžete co? Salutovat. Tak. Dobrá, tak já teďka ještě udělám foto.